A copyright strike. Daj tam nejaký song na nažavenie, kľudne naše tam môžeme dať nejaký malý dance, a pôjdeme na to. Úplne crazy, úplne fucked up, niečo úplne čo nás nažaví, niečo úplne super. Oh my god, that's 40! Teďka přijde ten drop. Co je tohle nenormálního? Je to krásné, ale mám chuť na něco jiného, sorry. To je metal! Ty pičo! Pokračovaní jazykového challenge s Osmusom. Nepovedaj si nový počas videa, proste to je tak neformálne, už tak pekne sme to začali. Už točíme? Kde si to vypína toto sakra? Tak vítajte pri normálnom, pohodičkovom, super videu. Retardo Dish. Som na našej Osmusu v Prahe, alias Čahe. A ideme pokračovať našom jazykovom challenge, ktorý sa vám presne páčil a... Nemčina versus Španielčina. Dobre, hlavne nule. Já? Jo, počkej, nedával jsi nahoru banán do krku? Oh shit. Jasně. Za trest jsme mali to, že ty si mohl posunout něco na můj Facebook jako status a já jsem to nemohl zmazat. OK, to dneska nerobíme každopádně jako trest, ale musíme si nějaký vymyslet. Kdo prehrá tento challenge, bude muset dát 100 klikov naraz. Hej, kamo, ne. Shit. Deal! Je to tam, zmašku ta ruka podaná. 100 kliků naraz, takže prostě i ty poslední prostě musíš vytáhnout. Kde smíš to položit. Nemusíš mít samozřejmě chrbát vyrovnaný takto, ale musíš to nějakým způsobem dokončit. Nemůžeš si dát pauzu, musíš to dokončit. Bez toho, aby si se položil. A tak to půjde. Podstata tohto challenge je, že každý z nás má připravený 5 slovíčok, já 5 německých, jsem musel 5 španělských a budeme muset navzájem uhadnout, čo jsou jejich významy. Jo. Osneme si o to, kdo začíná. Tak dáme si o to kamenušky papí. Raz, dva, tři! Yes! Já jsem si na to růl papí! Počkej, ale vidíte, do třetí se šel dobrého, pojď. Třikrát. What the fuck? Třikrát. Ať tě porazíme. Raz, dva, tři! Oh, jedna. Raz, dva, tři! Víte, za dobrotu, na šobrotu. Proč ale ty vždycky zvolíš kámen? Kámen je... zde! Kámen? Jasně, zas nepřítomen. Vy tady všichni dávaj kámen a zrovna jsem si říkal, že Google bude takový ten kreativní jedinec, který tam určitě hodí něco jiného. Teraz máte urazit. I já jsem si právě povedal, že on si určitě nebude myslet, že tam znova kámen. A dal jsem znova kámen. Kámen. Zde! Chod na to, prvé slovo, kurne. Bude to hodně jednoduchý slovičko, já myslím, že to uhadneš hnedka na poprvé. A než já jsem ti dával na začátek něco těžkého. Aire acondicionado. Máme nějaký systém nápověd, alebo něco, jak si můžeme pomoct, aby jsme zjistili potom, když naozaj nebudeme vědět, co to je? No jasně, tvoje první nápověda je, že to je z dvou slovíček. Já ti dám fucking ťažšie slovíčka, z těch, co jsem si vybral. Kámo, já jsem čakal nějaký, že 5 písmen, alebo tak, lebo aj tak vieš, že jsem dobře ztratený v té španělčině. Aire acondicionado. Aj to nemůžu vyslovit! Ty hová to vyslovit! Já jsem zgooglovala. Nejtěžší slovíčka v španělčině pro Goga Ida. Je to air conditioning. Cože? Air conditioning. Klima. Ano, nice! Lebo to zní podobně jak air conditioning, či po anglicky. Air conditionado. Tutti frutti, to už je taliančina. Pojď se ještě raz. Ne, dobrý. Pod provo, já ty. Dobře ty, ty jo. Máme tu teraz slovíčko prespus. Také právě dojčacké. Tak je trošku komplikovanější a já tebe dám. Fuck you. Schnaps ide. Není to něco jako dobroučký nebo sladoučký? Je to souvisí to jako s chutí? To slovíčko se skládá z dvou částí, tak jisté. Schnaps ide. Proto to vyslovím tak, jak jsem to vyslovil. Lebo máš tam rozdělení. Schnaps ide. Už je to vyslovím zle, lebo nejsem Němec, ani nechodím na němčinu, ale mám tam babku a skončal babi. YouTube bude můj. Proč já německy nic neumím? Schnaps ide. Tebe by to malo být velmi blízké, by the way. Bude nějaký alkohol určitě. Takže počkej, není to prostě nějaký šampus? Týká se to alkoholu, to si uhadl, ale není to druh alkohol. Už by mi to mělo být blízký, co já mám blízké s alkoholem, prosím. Pojď. Smysl se přibližuje. What the fuck, man? Hej, víš co, trhni si, já s tebou nebudu natáčet, ty a ty pořád ty máš nutkání jako by nějak... To je 42. Alkoholik. To je 42. To je voda. Ach jo, počkej, takže je to nějaký, je to prostě nějaký rychlý šup, ty jo. To jaký druhé slovo se podobá na nějaké anglické slovíčko, co by ti mohlo napovedet. Pire? Co? Pire? Ide se podobá na anglické slovíčko a ty mi povíš pire. No. Fuck you. Ide, idea, Oh, ti napovedal viac než dosť, toto bola najväčšia napoveda tohto dňa shit, ja som strašný dobrá, už ti nič nepoviem. Takže proste nejaký myšlenkový šampus, jo? Zdávaš sa? Ne! Prvé slovičko som ti už povedal, že je alkohol. Alkohol?
a potom nějaký nápad. Chytrej chlast. Ok. Ne, já to nechci vědět. Šnaps ideje znamená nápad, který neskôr olutuješ. Doslova opilecký nápad. Prostě, že keď piješ, ta to napadne a je to totálna hovadina. Šnaps znamená alkohol, ideje je nápad. Ale já jsem si myslel hledat nějakou fyzickou věc. Ale ne, fuck you, smusate, on je to prostě nápad, když jsi ožralej. Fuck you. Jaký podel? 1-0, by the way, chcem iba připomenout. To svině. Tohle budeš znát pravděpodobně, ale mě se tam hodí. Pojo. Co je to pojo? Je to strašně známé slovíčko. Brutálně. A je to něco s jedlom? Jo. Máš to doma? Ne. Vajíčko? Něco s vajíčkem? Ne. Počkej. Ale nejseš tak daleko. Můžem tě poprosit, abys to falo po větě? El sol está tan caliente que me siento como un pollo en el horno. A to mi moc nepomohlo. Určitě tam pri kompesu taky, že já chcem, že tam nevěte, já naše španělské slovíčko, tady bylo kdy stvorené. A já v to opět doufám, že opravdu teďka tam všichni jsou u toho kopu a bude si. Ani los pollos hermanos. Jak je to možný, že on to neví, že to všude. Všetci pozerali prvé dvě série Narcos, tak se cítí a že aaa, jak máš španělský, on to nevě, kdo bude znát. Plomo. Ale fakt jako tady to určitě znáš, až ti to řeknu, tak ty se chytneš také. Kura. To vím. Kura. Shit. Aaaa, je to ono! Jo. A víš, proč ma to napadlo? Nie Narcos, ale Breaking Bad. A tam robili kuracie meso. Los pollos hermanos. People call them los pollos hermanos. Keď niekto hovorí, že seriály sú zlé a že zabijajú čas, fuck you! Práve ste videli pravý opak. Jo, ja kúkam na seriály taky, ale tam nic nemecky není. Proste bude populárne angličtina nebo španielština. Mal by som kúkať z nemeckých seriálov. Ako napríklad Kobru 11. To je hroznej shit. Vojtačky jedou a teďka, oh shit, to tak těžce nestíháme. Ledaže, oh shit, my jsme to dali, jaké překvapení. Šmuk, to jsi ty, ale ne, to nejsi ty. Šmuk, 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 no. Nej to potah, prostě, šmuk. Čo? Ale to je dobré pak, lebo to slovíčko by se hodilo. Nejsem teda fajčiar, ale šmuk. Dej mi jeden šmuk. Look at that car. Zopak? Hele, takhle. Je to fyzická věc, nebo je to asi nějaká tvoje myšlenka? Ne, je to fyzická věc. Je to nějaká potravina? Ne. Tak teďka se úplně v háji. Mám to tady doma někde? Šmuk? Ty jsi chudobný, ty to nemáš. Jsou to peníze? Dá se to koupit za peníze, ale keby si byl žena, to máš doma. No, tak to nemáš doma, podle mě. Kde je to? Já, šmuk is gone! Ich habe einen Schmuck mit meinem Schmuck! Kámo, to tam nedávaj, to je jako až mokýš, kurde. Dobře. Tak hrdinka nebo něco takového, je to nějaká, nevím, na pleť a na líčení? Ne, to jsou šminky, proto se ti to podobá. Ty kokos, tak já nevím, je to hodně drahý, říkáš, jo? Jo. A kupují se to hlavně ženy. Alebo muž to kupuje ženy. Oooo, prstínek! Zásnubák nebo něco takového, na hrdelník. Čo to je, generalizuj to, ale aj tak som ti to už... Berky! Áno. Oh shit! Potom to vyhrávam hry. Je to jedna, ok, od teraz už ti nepomáham, už daj som klikovať, fuck. Hej, no jo, vlastne my děláme po ty kliky. Tak jo. Takže jedna. Dáme trošku těžší. Orno. A čo by som vedel, tak vôbec? Orno. No nemá to ďaleko od môjho obľúbeného slovíčka. Orať pôdu na poli. Tak som to myslel. Orno, akože môžeš to poorať. Alebo parát. Ale chceš hodne blízko, určite. K oraniu pola som blízko. Jo, ja nechci klikovať. Aha, je to niečo, čo používaš každodenne? Je to také akože... Ja zrovna ne, ale väčšina ľudí by to používalo každodenne. Je to niečo na úpravu vzhľadu? Ne. El sol está tan caliente que me siento como un pollo en el horno. Ale jako... Súvisí to nejak s jedlom? Áno, áno. Lebo si povedal el pollo en horno. Ale nejseš tak daleko, nejseš tak strašne daleko. No súvisí to s jedlom nejakým spôsobom? Jo, předtím, než sa z toho stane proste fucking jídlo, ktorý môžeš sníst, tak co udeláš? No varíš. Varíš na panvici, hrnci, trube, na grille, na varné ploche. A máš tam přece pojo, tak co, jak připraveš kuře? Ne, já nechci napomínat moc. Prostě kuře, orno. Kam ho dáš na přípravu? Do trouby. Oh damn, ale orno! Ale jsi to povedal. Ano, ale ne v souvislosti s tím, že to... Čo? Jsi začal mluvit jako blablabla. Tak jsem ho povedal, šporák, myčka. Ale uznáš mi to. Jo, to máš uznaný, pohodáris. Orno. Ezl. Cože? Jsi taky ezl. Hajzl? Ne, dá se použít jako nadávka, ale není to nadávka. Ezl. Tak já nevím, je to něco... Není to Petr Brunner? Down? Není to žádná lidská vlastnost ani
stav těla. Ani postižení? Ani postižení. Aha, vyčej, takže to nemůže být něco jako idiot, trouba, demen. Nože, len to má jiný význam to slovo. Že můžeš to použít jako urážku, ale není to hlavný význam. A kdybyš to slovičko vyslovil trošku jinak, tak to je po česky. What the fuck, man? Osem? Je... Nicely done! Hazel je osel alebo zlomár, no. Oh, je dva. Bič. Už jsem ti dal tři a ty si uhal všechny, no. Takže to 3-2. Escroto. Escroto grotto. Escroto. To je jaký croissant, alebo ještě bageta. No dobré, je to predmet, dá se to chytit? Jo. Je to hovno? Hovno už odměrno znáš přece, ne? Jak bylo hovno, Gogo, jak bylo hovno? Mierda. O, vidíme, Gogo si dobře pomoci. Kolo je ta mierda, se mnoučí. Pani robia to taky to... Ano, toto aj... To je jako strašná věc, lebo už si dvakrát za mě robil prdel. Nechcem to mať, nechcem se toho dotýkat. Já myslím, že jo. Keď to má žena? I když to má žena. Fidget spinner? Mám to někde na svém těle také skroto. Jo. Anální venec? Ne. Kakao venček Jaroslavika? Ne. Kakao stivo. Nedal bych si venček. Ty si, ale já jsem říkal, ale občas si prostě na to potřebuješ sáhnout, sakra, tak ty řekneš anální venec, holy shit, man. Koko, ty mi něco tajíš. Hele, občas to děláš podvědomně, o tom ani nevíš. Vlasy. Ne. Rozkrok. No, seš blízko, ale konkrétní věc. Vajka! No, jo, jakože jo. Bolsek. Je to šourek, ano, bolsek. Yes! Fuck, ty jsi... Kdybyste išli do Tajska, do Bangkoku, tak možno na vás sáhne také skroto, ani o tom nevěděte. Jo, tak je to štěv hajzlu, protože ty to poslední uhádneš, protože jsem to dal úplně mega jednoduchý. Já nechci klikovat, já jsem moc línej. Geschwindigkeit Begrenzung. What? Co? To jsi tak jednoduchý. Já si to ani nemůžu zapamatovat, ještě jednou. Geschwindigkeit Gebrechtsung. Gogo, what the fuck? Já nejsem prdel, ne, toto ti nedám, to je jako srandu a znamená to povolná rychlost. Povolná rychlost? Hej, to je reálné slovo. To bych nedal v životě. Ne, to mě fakt nenapadlo. Ty jo. Ti nebudu to zakšvaň. To je moje slovo? Nie, no to jsi mi tak povedal medzi letami. Znamená to tvoje mama dojí prasata. Ne, nechcem, aby si to mal komplikované. Flugzeug. Flugzeug? To musíš vědět, to je určitě. Ponožky. Ne, vážně. Ak někdo mal němčinu, tak to určitě už vědí teraz diváci. To je jedno z prvních slov, co se učíš. Flugzeug. Je to... Hej, to robí, ne? Auto, motorka. Ne, to auto. Ne, chill, pýtaj se otázky, ne předběhaj. Dobře. Souvisí to s dopravou? Jo. To zazná, nehrod to. Nepýtaj se zvukmi, pýtaj se otázkami. Je to hromadná doprava nebo samostatný? Může být aj. Máme to tady u nás v Čechách, tady to... Hej, máte u vás Čechama? Ale jo, ten zvuk. Je to na silnicích? V núdzovom případě to může být na silnici, a to už jsem vypadal, se napovedal. To bude nějaká helikoptéra, nebo něco lítajícího. Je to... letadílko? Je to letadlo nebo není? Je to letadlo, není to letadílko, je to letadlo. Oh, je to 4-3. Takže teraz... Posledné kolo. To je v háji. Ale a to uhádneš asi hnedka, takže v tom případě nemáš možnost nápovědy. Musíš to prostě promyslet a říct. Jo? Je to mega jednoduchý. Takže já teďka řeknu slovo a o ty doby mlčím, OK? OK. El sol. Vím, že to není sol, to vám povím na rovinu. Je to predmet, je to normální predmet, který můžeš chytit. Je to předmět, ale nemůžeš ho chytit. Už to je něco větší. Iba mi pritakáva, já spomím pritakáva. OK. Vatra, plameň, zápalky, zapalovač, grill, plameňomet. Ne. Týká se to nějak ohňa, OK. No, je to pohonná látka? Hele, v dnešní době už jo. To nějaká látka, je to substancia, alebo to je vysloveně, že předmět? Píš předmět. Ale... Dá se to koupit normálně v supermarkete? Ne, vidíš to každý den. Víš to každý deň, môžeš sa s tým robiť oheň, je to veľké, je to predmet, nemôžeš to chytiť a zobrať len tak. Jo. Komín? What? Neviem, prečo to... Ten nemôžeš chytiť? No, nemôžeš si chytiť komín len tak. Když jemu vylezeš, tak jo, tedy tomu fakt nevylezeš. Oh damn. Slunko? Jo! Se už teďka nemůžu vyhrát, ale může to být remíza. Já tady mám napsanou tu větu totiž, kterou jsem ti říkal celou dobu. A teďka díky tomu, jaký slovičko už znáš, ty bys to možná mohl dát dohromady. El sol está tan caliente que me siento como un pollo en el horno. Keď je vonku slunko, nemusíš piec kura v trube, ale můžeš si ho spravit vonku na ohni.
Posledné kolo by som spravil, takže ti dám dve slovíčka, aby si mal šancu ma dobehnúť. Dobre, to je super, tohle bych nikdy neudělal, ty jsi takový dobrá. Schweinefleisch. To je jednoduchšie slovo z tých dvoch, som ti dal fakt, že easy. Schweine je nejak sprostý, to je něco ako zasraný. No dá sa použiť jak urážka, áno. Fleisch nebo Fleisch? Fleisch. Fleisch. Schweinefleisch. Zasraný kreténe. Fleisch. Mám to doma a používám to na mytí nádoby? Ne. Když už to mám doma, tak to mám spíš v koupelně nebo v kuchyni. Každý máme nějaké zvyky, ale já v koupelně Schweinefleisch nemám. Asi ani ty. Rodiny si to kupujou. Ano, hlavně na víkend. Hlavně na víkend. V neděli to dělají. V neděli to dělají, to je nějaký jídlo? Je to předmět, z kterého může spravit jídlo. České a slovenské rodiny. Řízky, ne? Poklepat řízky, vosely, opepři. Ale já mám velký hlad. A ty sežere řízky. Ty se žere řízky. A ty se žere řízky. No používaj to, keď tak na řízky. Kuřecí maso? Kámo, jsi tak blízko, ne. Že ještě nemůžu slovo povedat, lebo už ti to iba potvrdím, kurňa. Ty jsi takto blízko. Len to nerobí prostě. Víš, že to nějaká, nej to kuřecí maso, ale je to jiný maso, že jo. Takže vepřový. Ano. Oh! Lebo Schweine je svíňa a Fleisch je meso. Že máš bravčové meso. Kopf. Kopf? Kopf. Kopr? Ne. Je to na vaření k ničemu? Ne. Kokos, já už jsem měl vymyšlených věcí. Dobře, není to na vaření. Používám to často? Každý den. Je to komp? Ne, není to komp. Je to velký? Už máš to přenosný? Já to mám například větší jako ty. Salasi to má ještě větší jako já. Není to kamera? Není to kamera. Dobrý, protože já bych se potom ohradil na to, to nepoužívám přece každý. Já mám teda z vás nejmenší kop. Je to vidět často ve tvých nebo mých nebo jeho videích. Je to nějaká dekorace? Ne, není to bydlení, nesouvisí to s bydlením. A nějak s luxusem? No nemáš to tu stále v bytě, ale máš to v bytě, ano. Ovladač, sklenička, není to predmet jako taký. Tomu nerozumím, teďka ty vole, co to fucking hell? Je to z rovnaké kategorie jako slovíčko, čo si dal ty mne. Občas si to tiež môže šáhnuť a ani nevieš, že si na to šáhal, proste podvedomo. Tak vousy, to nemá vlastne selasí vousy vôbec. Ale to souviselo, sedělo by to s tou velikostí. Selasí! Říkám, že vlasy? No. Ne, vlasy to nejsou. Počkej, kdy to není doma? Kdo jsi? Keď tam nejsi ty. Je to něco na mém těle. Součástí mýho těla. Ukaž nechty. Máš menší. Mám to někdo tady na rukou? Na hlavě? To už si tak blízko, kámo, ty už teraz vieš, že remizuješ, kurňa, lebo keď to teraz neuhadneš, tak budem na tebe sedieť, keď budeš kejkovať, ty kokos. Počkej, co by to teďka mohlo bejt? The brain. Keby si nepovedal nič k tomu, čo si teraz spravil, tak by som ti povedal, že áno. Ksicht? To je prostě obličej? Kopf je obličej? Hlava? Áno! Ty máš největší hlavu. Viděl jsi se asi o hlavu, kámo? Jaj, takže fakt je to hlava prostě. Ano, hlava, kop. Hlava. Já se budu zaměřuju na ty... Na takže ještě na ty kliky, alebo? No, takže jim stejně čekají na kliky, že jo? Teď jsme potom dali ještě ty dvě a oni by řekli, že stejně jsem se měl klikovat. Já se k tomu postaví až tak, jak chlap. Okay. Tak. Wow. Já mám právě důkaz 4K, až půjde smusa, je pravý chlap. Ale 100 kliků je 100 kliků. Hele, prosím tě, já vím, jak se dělají kliky, ale já jich nechci dělat 100 pořádných pravých kliků. Počítejte s tím, že já to budu stejně jako šmelit. Jdeme na to! Slímošku jsme vypli, aby to nebyl hluk. Čaká na 100 kliků. Za pěkně zapocíš. 2, 3, 4. 21, zatím to robí mega poctivo. 33. Jo, 40 a už mám dost a hrozně se mi potí ruce, že mi kloužou. Ti nečudujem, pokračujeme! 31. Což, a teďka chtěl jich 45 asi. Polky! A mě bolí ruce jako prase. Známý smusa, parkourista, to nemůže takto skončit, jdeme na to. To je hrozně, když přepálíš začátek. Ale přitom se takto v pohodě držíš, aby jsem už spadl na zem. Protože já tady v tom umím odpočívat. To je potom jako v pohodě, když střídám ty ruce vždycky, ale ty kokos. Aaaa. 80 má za sebou, pozeraj. Já úplně trpím. Už má 10! Už má 1 10 na 10% procesu, to je když exportuješ video, máš 90% na běžení. Už jako se cítíš? Hrozně, měl jsem se zahřát. Budu než přepálit takhle začátek, tak to fakt nejde udělat. A já jsem úplně trpěl od té 50. OK, lidé, tak to byl náš jazykový challenge s Osmusom. Doufám, že se vám náš druhý part páčil, on se išel asi osprchovat někam. Hej, išel se osprchovat. Ak ano, hoďte like, napište komentár, aké video s nami dva byste chceli na budúce. Majte se krásně, vidíme se na budúce. Čaute! Taký homokonček.